Takže logísek. A co děláme? No. Jdeme teďka na Bišík. A jdem tam dělat influencerky ze sebe. Tady máme kukuřičky. A ty budou reklama. Reklama. A placená propagace, jo? Jo. A nezačni tak zblízka, prosím. Jo. Jakože Takže čau, pak se vám ozvem. No, takže Volgísek pokračuje. Jsme zatím jdeme nějakou kamenitou cestou. Už docela nemůžu, jo. Ale no, žiju. dál. Tak, Volgísek pokračuje. Stoupáme do ohromného kopce. Nikdo už nemůže, jsme vyčerpaní, ale pokračujeme dál. Takže už nemůžem. Super velký kopec tady, jo. A pořád máme kukuřičky. Takže super. Jo. Tak už jsme úplně na dně. Stoupáme do obrovského kopce. Nevíme, jestli to dáme, ale děláme to pro vás. To je důležitý. Takže už jsme se dostali na cestu, jdeme na ten Bišík, jo. Zatím už žijeme na půl tak. A pak se vám ozveme. A hlavně jeste kukuřičky Bonduel, protože je to nejlepší chálec. Teďka jdeme udělat fotku, jo, co nám udělala challenge Bonduel. A teďka se nám vyfotí na balík bez bot. Teď si tady dáváme drinking time, že jo, Dané? Jo, a jdem na nějakou rozhlednu. Jo, nejdem na Bišík, ale jdem prostě na nějakou rozhlednu, jo. A teď jsme v lese. Teď jsme v lese, teď no, takže jsme v lese a prostě jdeme. A za chvilku tam budeme, doufám. Ty kukuřičky že baru. Jo. A máme tady samozřejmě kukuřičky. To je jasný, že jo? Takže... Já se žeru dřív než... Takže, tady jsem spadla, jo. Hezky. Pěkně. Ale kdybyste měli kukuřičky Bonduel, tak se vám tohle to vůbec nestane. Ona je nesnědla a je to její chyba. Tady nerozhledně. Jo, byla to dlouhá cesta. Možná do kopce. Od sem mluvíš, to je unavený. Bobby je unavený. Ale měli jsme kukuřičky, takže jsme to zvládli, jo. Takže kukuřičky nejlepší. No tak už jsme tady na krásné rozhledně, jak můžete vidět. Máme sebou nejlepší kukuřičky, ty nám dodali sílu po cestě a teď jdeme dolů, takže už nevíme, co tady. Takže už se vracíme zpátky z té rozhledny, jo. Jsme u nějakého baru. A budeme ještě teda na ten Bišík. Jo. Takže tam vám taky natočíme vlogísek. Tady Barča. Jo. Takže tam taky natočíme vlogísek a už jsem se dvakrát spadla od té doby. No jako skoro. Jako že nespadla jsem, ale málem jsem spadla. Takže dobrý. Už jsme na Bišíku. Jo. Máme tady kukuřičky samozřejmě pořád. A je to tady fakt jako hezký. A svítí tady hezký sluníčko. Jo. Tak vracíme se zpátky a já jsem si teďka vylezl na strom a kdybych neměl tyhle ty skvělý kukuřičky Bonduel, tak se na ně nikdy nedostanu. Čau lidičky, jsme šli do Tábora. Ta cesta byla docela jako dobrá, ale hodně náročná. Takže pro velký sportovce jako mi fakt nedoporučuju. A zítra se zase uvidíme. Ahoj!